tuhle tu misi dohraju za Dartha Vadera. Jo, jinak info. Mám mozek, jo, jen tak pro info. Sice malý, ale je tam. Tak jo. Moment. Frajere. Já vás chci uškrtit. Tady nemůžu škrtit. Frajere, ty bys měl. Tak pojď. Jo. Tady prakticky můžete svýho nepřítele úplně uškrtit. Prostě pomocí síly. Co to? Co? Prže? No! Počkej, tady jsou ještě nějaký mainframey. No, ok. Takže už nemůžu znova hrát za Dartha Vadera, protože jsem udělal něco příšerného. Počkat, to jakože stačí do toho jenom takhle nastřílet? Teď se setkáme se samotnou princeznou Leou, že by? Jo, teď to musí být ta chvíle. That is the fail. That is the biggest fail. Očkrtněte ze seznamu, jak jsem říkal, to s tím mozkem, jo? Prosím vás, necitujte to. Jo, protože je to celkem trapný. Když se tak teď vezmu, když předtím řeknu, mám mozek, sice malý, ale je tam. A potom proskočím něčím, co mě zabije, a přitom vím, že mě to zabije. Jako inteligence? No, já u sebe nemám inteligenci. Boom. Clone Troopers, like you. Co? Proč jsi říkal Clone Trooper? My jsme Clone Troopers, frajere. Už si tady koukám, někdo plete Clone Wars, klonový války normálně s těma. S galaktickou občanskou válkou, což je prakticky to období, ve kterém se teď odehrává právě tady tohle, a epizoda 4, 5, 6. Never! Nice work. A teď jdeme na princeznu Leu, a kde je? Kde je frérek? Nikdy tady by měl být. Jo, je tady, podle filmu, přesně jako ve filmu. Moment, ve filmu jsme ji omráčili, není tady nějaký omračovací ten? No dobře. Ok, no. Takže jsme ji ani nemuseli omračovat. Stačilo do ní nastřelit klasický blaster bolty a je to. Is Blaster Bolt Matone. After Lord Vader took custody of Princess Leia, we all figured it was just a matter of time before she coughed up the plans. Many of us had been unwilling witnesses to Vader's powers of persuasion in the past. The thought of a pampered little princess resisting his terrible will was inconceivable. Okay, no. Čekám na vesmírnou bitvu, co je tohle? To je Yavin! Jup! Vader's first strikes back. Jako really? Jo, to je z epizody 4. Jo, to bylo z epizody 4. The Rebels come are fleeing base on Yavin 4. No, to je space bitva. Yavin Orbit, ok. TIE BOMBER! My máme zničit všechny ty rebelské transportéry. Really?
Jako mě dělá problém zlikvidovat jeden jedinej, když je muťák. Jako vážně, teď jich mám zničit kolik ráz. Kolik jich je? 5! To vážně, teď mám zničit takhle 5. Transportérů, který mi v multiplayeru dělají problém i jeden jedinej. Doba se zbláznila. Attention all pilots, attention all pilots, prepare for pickup. Moment. Tyjo, tady to mezi tím vybombarduju. Jo, ty transportéry vydržej méně jak v multiplayeru, tyjo. Tam vydržej, tyjo, ani nevím kolik. Tam jsou strašně silný. Muťák. Frér se netrefil. Jo, dobrý, to dám. Hej, tam je máme Victory 2 class fregat. Lol. Počkat. My nemáme Star Destroyer, my máme ten, máme Viktoráka. Lol. Ne, to je Star Destroyer, pardon.